Rakušané? No, Jardo. Hele, pokoliká ty seš ty na táboře? Já jsem poprvý. A co ty? Já jsem podruhý. Podruhý. Ale na noční hlídce jsem poprvý, protože loni jsem byl ještě malej a nemusel jsem, víš, no. Já jsem byl loni taky malej a tak jsem nemusel ani na ten tábor, víš. Jo. Hele, vidíš v týdně něco? Vůbec. Vůbec. Já se docela bojím. Se taky bojím, já jsem právě nechtěl být tam na té vedlejší strážní věži sám. Chtěl jsem být tady s tebou radši, kdyby se nám něco stalo, víš. My jsme byli radši ve dvou. Myslíš, že se může něco stát? Já nevím, ale proto tu asi jsme. Kdyby se něco stalo, aby jsme to, víš, zachránili. Jako nahlásili, jo? Mm. Tak kdyby se... mám pocit, že jak jsme to namačkaný, tak bychom nemohli mlátit do té kolenice, co na ní sedíme. Tak já bych jenom křičel, že se něco stalo, jo? Ale abych to stihl, ale snad se nic nestane. A pěkná noc, vy. To jo, je to takhle dobrý ve dvou v noci. Hele, viděl jsi to světýlko? Ježíš, já jsem se lekl. Dušanene... Jo, tamhle to! Počkej, ono se zvětšuje! No. Jak leď? Ježíš... To asi hvězda, padá hvězda, přeji si něco. Tak počkej, Ježíš, já nevím. Já zavřu oči a budu si přát, pojď! Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Dobrý den. Co pak ti schází, co ti překáží, co tě bolí? No mě schází tady na té ruce kůže a tady naopak mi přebývá, je dvakrát přešitá, ještě k tomu podražená. Je, tak pojď si sednout, malý paciente, ničeho se neboj, já zavolám pana doktora, ano? Mm-hmm. Pane doktore. No, ano. Máme tu malého pacienta. A máme tu malého pacienta, tak co pak ti schází, co ti přebývá, co tě bolí? Dobrý den, prosím vás, já tady mám staženou ruku z kůže a tady ji mám dvakrát přešitou a ještě k tomu podraženou. Já koukám, tady máš ruku staženou z kůže, tady dvakrát přešitou, ještě k tomu podraženou. Co jsi dělal, chlape? My jsme hráli na ševce a na bizony. No tak to je jasný. Dobrý den. Ahoj, dobrý den, pojď dál. Děkuji. Co pak ti schází, co ti překáží, co ti přebývá? Já mám klíšťáka. Ty máš klíšťáka, no tak to pojď dál, posaď se, počkáme na pana doktora, ničeho se neboj, malý paciente. Pane doktore, máme tu malého pacienta. Tak co pak ti schází, co ti chybí, co ti přebývá? Pane doktore, já mám klíšťáka. A neříkej, no a kde pak ho máš? No právě... Mohla by, pane doktore, jít sestřička pryč? Ne, já musím zapisovat do karty. Přesně tak, v žádném případě, nestyď se, sundej trenky, no. Já ho mám tady. Jo, tak sestři, kdybyste mohla... Jistě, pane doktore. Samozřejmě. Teď to bude možná trochu bolet. Tak musím říct, pane docente, že tím angreštovým džusem jste mě opravdu překvapil. To jsem rád. Byly tam cítit ještě ty chloupky, které všichni známe ze zahrádek, víte, na kraji toho angreštu. Jak to dopadlo u diváku? Vy jste s nima byl v telefonickém kontaktu? Bylo to velmi zajímavé. Já jsem se až kolikrát divil, co všechno schopní jsou vaši posluchači nebo diváci, lépe řečeno, použít za ingredience. Dokonce mi volala paní, že si udělala ořechový džus, což jsem opravdu ještě neskoušel. A dokonce tvrdila, že to dělala na tom manuálním odšťavňovači, což považuji teda za obrovský výkon. Tak to je neuvěřitelné, že se ten přístroj nerozbil. Je to neuvěřitelné, aspoň paní tvrdila tedy, že ne. Čili já první věc, kterou udělám, až přijdu domů, zkusím odšťavnit ořechy. Z vlašských nebo snad buráky to budou? Uvidíme. Já bych řekl, že buráci. Buráci. Lískoví. Dobře. Hej ho. My doufáme, že jste strávili tuto hodinku pěkně u kuchyňských linek a ne před televizními přijímači. My jsme se také neměli špatně, dokonce jsme se na závěr napili a věřte nebo ne. Ona ta schopnost umět se občas pěkně vyšťavit se může někdy hodit.